No ale počkejte, měl jste nějaký potíže? Potíže ne. No tak, to já měl obrovský potíže. Já zatím potíže ještě neměl. No já to mlíko ani nedopil často, tak jsem toho nechal potom. A tak to, no, a to šlo s nás. No to šlo líp, no tak jako to se ukázalo, jako za, to mlíko mě nesneslo, tak já nesnes to mlíko, ale když nemáte potíže, tak vám to asi neškodí. No a teďko teda máme přestávku s hraním, že jo? No, malinko jo, no. I Partička má přestávku? Partička má taky, my jsme teda teď natočili 8 dílů Partičky do televize, ale jinak samozřejmě ty divadelní představení, no, které to máme v plánu, to jsou logicky odložené. Myslím, že v Luhačovicích už je to odložené jako po pátý. A my tam přijedeme určitě. Přijde den a objevíme se v Luhačovicích. My tam přijedeme. Tuším, že jsme v Luhačovicích měli být 14. nebo... Ne, 18.3.2020. No a od té doby se to pětkrát už změnilo. No a tak zkuste dělat něco, tak víte, co se teď dělá? Teď dělají všichni influencery, že se vyfotí a berou nějaký peníze od firem za to, že pijou jejich kafe nebo mají jejich příbory. To právě já jako nejsem vůbec jako fanda těchto věcí. Já mě to nabízeli i zaříct si tady jako nějaký tyhle ty sítě, Instagramy a tohleto a my ti to dáme zadarmo. No a říkám, ale budu pak muset říkat, že to je to nejlepší. No, to budete, no. No a říkám, a co, když to nebude, pravda? No, to je osud reklamy. No, tak já zatím ještě jako zaplať pámu mám, jo, ještě na plínky, tak jako... Pozor, oni říkají, že s dětma, několik lidí mě říkalo, když se jim narodilo dítě, hned se jim ozvali firmy, že by jim ho oblíkli, nakrmili a to akorát, že by tam uvedli vždycky, že teda oni ho krmějí, oni ho oblíkají, no, aby byste se fotil s tím miminkem, že to miminko dělá tu reklamu vlastně. Jo, tak to já chci jako svoji dceru ubránit tohohle toho, no. No, nechci tak to jako determinovat v tomhle tomu už od narození. To vás no. A vy na to nejste moc, co, na sociální? Vůbec, já prostě nechci říct, že jsem odpůrce sociálních sítí, ale já jako občas se mi to dostane do ruky a je mi zábavný pořad, že? Ale občas je mi úzko a smutnost toho, co některý spoluobčani dokážou na ty sociální sítě vyplodit. No. Ne, tak já byl zanícený, já jsem vždycky zanícený, když to vznikne a pak poměrně rychle dojdu k tomu, že už to jako nepotřebuju, ale je mi to i něčím odpuzující. Ne, úplně a ty, vás chápu. Ty sociální sítě, je to takový, oni jsou tam všichni, už já to mám rád, když tam není nikdo. Jo. A když jsem první, já to oslavuju, že jsem někde, kde nikdo není. No a když už jsou tam všichni, tak mě to přestane tak jako bavit. Takže vy na to nejste vůbec. Vůbec a mně přijde, jako, že už dneska spolu jako, ty lidi komunikují, jako, že to berou jako, no tak, že to berou jako realitu, že se jako, vidějí se někde na kameře a píšu, a mají pocit, že se vidějí. No tak oni se vidějí, ale je to takový, no tak to je evoluce. Ne, není to prostě... doufám, že se to nestane normou. Jako, že to stane, to se ještě zhorší. Ještě se to zhorší, jo. Tak já myslím, že online bude už úplně všechno. Jo. No tak jako... Tak jako online jít do hospody s kamarádama, to je blbost. No? Ne. No tak nevím, ale že by to ubilo, si neumím představit. Ono je to taky pohodlný, že můžete s kýmkoliv, kdekoliv, kdykoliv, jakkoliv. A jak vy jste na tom s těma komputerama a s tímhle? Takový jako základní věci umím, jakože jako poslat mail, odpovědět tyhle ty věci, ale já prostě nevím, já mám v sobě něco, že prostě mě jako od malička výpočetní technika a tyhle ty věci moc neosilňovaly. Ne. A co vás osilňuje? Hele, já třeba dneska jsem se krásně prošel se psem v lese. No a to je takový starobní, ne? No je to trošku starobní, ale mě to dělá dobře. No počkejte, jak dlouho jste šel tím lesem? Hodinu a půl, dvě. Jo, vy jste takhle turisticky založený. Jako. No, on se taky potřebuje unavit, on pak otravuje hrozně. No to, že on se tak se může lítat někde sám a já můžu koukat na ně a házet mu klacek, ne? Čo, je tak blbý, že by s někým odešel. Jo. No, on je hrozně přítulný. Ale takhle jednou za čas se projít, to chápu, no ale zase jako komputer a procházka, to se doplňuje. Já si rád něco dělám na komputer a pak se jdu projít. Já jsem dokonce jednou v Klánovickém lese potkal pána, který na mě řval, vemte si toho psa, tady mám počítač za 30 000. A ten člověk byl skrytý v křoví v lese s počítačem. No asi tam měl online porno. No pravděpodobně jo, ale to už mi přijde fakt zvrhlý, že někdo jde na procházku a skryje se někde v křoví s počítačem a diví se, že tam jde pes. No, on předstíral, že žije na venkově možná, jo, nebo v džungli. No a to je právě možná ten důvod, proč já ty sociální sítě jako nemám tolik rád, protože prostě to všechno tam jako vypadá trošičku jinak, než to ve skutečnosti no, je. No jsou sociální sítě, ale já mám na mysli komputer, protože na komputer bude všechno. Jo, tak to jako myslím, že základní dovednosti no. Mám. Dneska vlastně obchod, nákup a tak dále, všechno je přes komputer a to se taky bude stupňovat, si myslím.
To je možný. A já prostě jsem takový v tomhletom pitomec, že já jdu rád do obchodu a rád si tu věc vezmu do ruky, no. Ale jako no pravděpodobně, tak to chápu. jako to vyzkouším chápu, si to a... No. Oni vám ji ukážou teďko no, na kameru. Jo, no. Super. I auta už prodávají, takže ho ukážou tomu majiteli na dálku, že si tam někdo sedne a tak, a on pak přijde jenom na závěrečnou prohlídku, no. Tak ten trend je, jak si všechno dělat z domova a asi toho bude víc a víc, ale tak já se ptám, protože to je vaše budoucnost, tak trošku s tím budete muset počítat. Budu s tím asi muset, možná, že za 2 roky třeba budu mít jako tyhle, budu veselé se někde promenovat na sociálních sítích a propagovat něco, co o čem si nemyslím, že je dobrý. Ne, ale vůbec koupit bankovní aplikace, bankovní identita, mám, všechno se k tomu jako, řítí. To mám, jako tyhle ty věci jako umím. No. Ty umíte. A paní taky? No, ta je na tom asi o 300 000% líp než já. Prosím vás, no, taky. Je trošičku z jiného světa, ale vlastně ze světa, kde tyhle ty věci jsou nutností. Vy jste taková nevyvážená dvojice v tomhle. Ne, vůbec ne, naopak. Ne. Jeden to umí a druhej ne. Ne, zatím jste všechno, co jsem se ptal, uměla jenom ona. Tak já umím jiný věci. A co třeba teda, jako myslím doma. A já třeba, jste tady minulý týden měl jako boba klepla, no a já jsem podobně postižený jako ona, rád luxuju. Taky. No jasně. To se nějak šíří v té infekci teď. No tak ono zase na druhou stranu, když máte doma prostě labradora, který je plný chlupů, tak ono to je, a malý dítě, který v tom leze, tak je to nutnost. No ne, ale... Mám rád pořádek, no, mě to vadí. No dobře, ale tak já bych chápal, že tím trpíte, že musíte luxovat, ale vy říkáte... Ne, mě to baví. Vás to baví? Jasně. A jak dlouho to máte, jak dlouho to potřebujete, jako abyste si tak užil? To jste jako 10 minut. To takový jenom krát. Tak já si užiju to, že tam je pak čisto, za minutu, než tam ten pes zase projde. Než tam projde. No. Ale tak to je zajímavé, jak se to šíří, to luxování. Já myslím, že to je jenom taková kleplová uchylka, ono je vidět, že to je něco širšího. No, my to si tak jako... A taky ne, si zakládáte na tom přístroji a tak? Ale tak já jsem rád, když funguje, jako ne, ale nejsem úplně takhle postižený, jako, no. Jako je Bob Klepl, nejsem. No, jako jaký to má výkon a takový to vás tak... Ne... No tak jako baví mě, když to má dlouhou šňůru, abych to jako mohl zastrčit jenom do jedné zásuvky a nemusel to přepojovat v tom bytě. Jo, no ale tak ona ho vybere žena, ten lux, ne? Tak jako spolu. Ona to objedná na počítači potom. No ne, tak jako z toho, co tak popisujete, to vypadá, že vy se hodně věnujete holčičce. To tak napůl oba dva, aby se jako to nevyznalo, že si ji věnuju jenom já. No tak, no dobře, ale jinak vlastně zařízení možná, a to... Promiňte, ono to je možná tak jako, že taky cítím trošičku dluh, že já jsem opravdu třeba byl hodně v práci. No, že jste byl pryč. Že jsem, jako fakt jsme se viděli jako sporadicky, takže vlastně si to doma užívám, no. A co, zase tolik lítáte kolem jednoho dítěte? No my jsme měli předtím 3 psy, já jsem taky byl hodně v práci, tak se jako neměla čas mi to vytýkat. No, tak... Nebylo to, no tak když nejste doma, tak se vám nedá nic vytýkat a nemáte jsem... čím dráždit. Tak. Přesně tak. No, tak ten přechod byl razantní, ne? Jako přechod byl hodně razantní, ale jako je to super, říkám, já jsem nadšený z toho. Jo. No. No tak to doufujeme, že to ocení vaše paní, až vás tady uvidí. To a to určitě ocení. Jo. Jasně. Jak se to projeví, když to ocení? Řekne mi. Ne, udělám jako ví. Tohle vám stačí? Mně stačí málo. Tak jste takový nenáročný, no, že? Jsem nenáročný jak velbloud. Já taky. To jsme dva takový, no tak ona žena člověka postupně dovede k určitýmu druhu skromnosti, že jo? Jo, je to tak, no. Ale ne, je to zase, já říkám už, teď mám radost z takových jako maličkostí, že tady si třeba povídáme bez ano, roušek. Ano, člověk... to dělá radost, no, že člověk... jsem vyjel mimo vlastně, byl v Horních Počernicích, ale jako, že jsem vlastně se dostal tam od nás jako do centra, že jste si vyrazil. Jsem viděl tady jako spoustu věcí nových, tramvaj a tak. No. Že jste si vyrazil. Vyrazil jsem do města. No. To no. Super. Já zase objevuju ptáky. Jo? No a takovýhle. A teď jsem viděl jednoho a říkal jsem si, to je možná můj odchovanec, protože to je můj objev sezóny, krmit ptáky. Krmíte ptáčky, jo? No. Ale oni mě strašně připomínají rodinu, protože oni se nažerou a mlčky zmizejí. Tohle já bych třeba chtěl jako níst nějaký krmení pro ptáky, nebo jako měli jsme i třeba tendenci, jak jdeme nakrmit nějaký jakože ovečky a tak, ale já mám vždycky po kapsách třeba ten chleba starý nebo něco a on to ten labrador vysvětí a on dokonce soused se prokousal šaty, protože tam měla pochoutku. Máte také žravý psa, jo? No to je labrador, no, to je taková rasa, no, ten kdyby mohl tak sní i strom. Jo. Bohužel, no. To on je takhle žravý. Strašně. Oni nemají pocit, jako že mají naplněný žaludek labradoři. Oni jsou schopní sežrat pytel granulí na posezení a pak prasknou. A kdyby se měl ale zabít, tak to sežere do... Prostě to a vy jste vyčistí. To zkoušel? Tak to zkuste. No, já jsem dejte to... Dejte mu furt, mu dávejte schválně, jestli to nechá.
Já bych to nechtěl riskovat, on je ještě mladý. Já se teď jako jsem měl takový, že každý rok nám odešla jedna holka, tak jsem tak jako teď nechci s tím mít jako. A vy jste měl tři psy. No, my jsme měli tři psy, když jsme se dali dohromady s mojí paní, tak ona měla dvě holčičky. Jako myslíte, pak se Feny. Feny, no. Fenky měla dvě. Jsme si vyjasnili. Já si promiňte, pejskaře, že jo. Jo, dvě holčičky, no, a teď máte, mluvíte o jedný, tak jsem se, kde jsou ty holčičky. Jsme měli dvě Fenky. A pak se dozvěděla na Facebooku, protože ona měla chovatelskou stanici, že nějaký lidi chtějí jedno z jejich štěňat dát do útulku. Aha. Tak jsme říkali, že to teda ne, takže si pro něj pojedeme a že někam ho dáme. To byla taky Fenka. No a tam majitel říkal, že je strašně, že utíká a nehlídá. Říkám, aha, to jste si pořídili dobrou rasu, no Labrador, to je všechno jenom ne hlídací pes. No. Tak jsme si jako, že jí dáme kamarádovi, nebo že jí zkusíme udat a psí oči, že jo. No. Říkám, tak dva nebo tři, to už snad nějak uživíme. Tak jsme měli tři, no. Ale vlastně rok po sobě odešli všechny tři, už byli starší. No. Jo, takže to bylo takový smutný. Takže s tímhle tím pejska já si chci jako opatrovat a nechci k doktorům chodit jako dlouho. Zatě no, zdravej. Ale budete muset stejně, že jo? No tak samozřejmě ten den jednou přijde, no. No. A vy jste jinak zdraví v rodině? Jo, dá se říct, že COVID jste neměli? Zatím ne. Ne? Nebo aspoň o tom nevíme. Já jsem teda postoupil několik testů a zatím mi ho neobjevili. No. No, tak to vám gratuluju, to je dneska jaksi štěstí. Ale je to, má to nevýhodu, že já třeba jak chodíme s malou ven, tak já třeba chodím rád na Letnou s Viktorkou, nebo chodíme rádi na Letnou a říkám, ty. Teď jak je hezky, jo, tak tam bylo opravdu hodně lidí. Jo. A ano, říkám, když jsme to vydrželi do téhle doby to nemít, jo. No, tak si to přece nepokazíme. No. Takže vlastně teď už nás to malinko nutí opravdu být někde o samotě. Ale tak to jako asi se tomu člověk neví. A je možný, že už jsme to měli taky. Já jsem si zatím ty testy na protilátky nenechal dělat, takže nevím. Ale jo, no, tak ona jedna z těch věd, co se říká, je, že není otázka, jestli jste ho měl nebo ne, jenom no, kdy ho dostanete. Kdy ho dostanu, no. Ale je pravda, že teďko by to byla trošku škoda, teď už je tam jako je šance, že už to okřídané světlo na konci tunelu, no, se objevilo. Se objevilo nějaký, tak by bylo blbý jako mít zbytečný konflikt. Takhle ona holčička by to asi snesla líp než vy. No, ale i tak bych to nechtěl jako riskovat, aby byla nějak nemocná, no. Já to chápu, no, ale tak to jako rodina si na to musíte dávat velké pozor, no. A paní je taky doma teda? Paní je. A pracuje online? Pracuje online, no. Jo, no. Tak vidíte, ona umí všechno dobře, jako. Jo, tak jako proto si jsem. Ale ona je šťastně vdaná, protože vám to nedělá problém. Ještě nejsme vdaný, jo. Vy nejste vdaný, jo. Ještě nejsme vdaný. Jste ve zkušebním období. No, jsem ve zkušebním období, no. No to je dneska normální, no. Jo. Pak si uděláte předmanželskou smlouvu, to je jako ale kniha a vezmete se, no. Tak já myslím, že tam nebude teď po tom roce bez práce. Jako. Ne, ale já viděl předmanželský smlouvy lidí, kteří nic nemají, a byla to taková lebychle. Jo. No, já jsem právě byl fascinovaný, co si dokážou všechno sepsat předtím. A to já tak proč se beru, když v tom potřebuji takovou lebychle. No, oni chtějí mít jistotu, že ani jeden druhý ho jaksi neošidí. No, je to takový první krok k tomu být rovnoprávný. Aha. No ale tak uvidíte, až to budete sepisovat, co tam všechno dáte. A říkám, není to tak, že každý tohleto bychom měli zvládnout, každý se cítí na něco jiného a každý... Ne, tak já mám někdy vůči sobě výčitky, jako že jsem v tom slabý, jako že jsem takový srap, jako že vlastně člověk by měl být k tomu mít takový možný přístup, ale je to to, co říkám, že já přijdu doktorovi a tam se vlastně nervově zhroutím. No já zase přijdu sem a taky se trochu nervově hroutím. No, ale tak na druhou stranu, vy jste lékařka vystudovaná, že jo, a pan Ondřej je ajťák teda, když to řeknu naprosto lidově. Vlastně vy jste převzal teda vedení společnosti po zakladatelích a oni pořád jsou ve správní radě, ne? Ano, vlastně mezi tím, kdy zakladatelé se stáhli z toho jakoby vedení té firmy, vedení, a tím, kdy jsem tam já nastoupil jako generální ředitel, bylo asi 10 let, tam byl ještě ano, jeden člověk ano mezi tím. A já znám tu vaši společnost velmi dobře. A to myslím, že kde kdo ví, že děláte antivirový program. Já teda mám trošku, promiňte, že trošku odskočím od těch vašich velmi úctyhodných počinů, ale nedá mě to, když tady mám pana generálního ředitele. Já tam vždycky měl problém, teď se tím tak nezaobírám, že ten antivirový program zabránil veškerým virům taky tím, že ten počítač úplně lehnul s výkonem, protože se věnoval jenom virům. Nebo takový se měl pocit vždycky. Nebo pocit často.
No, jak je to dneska? Ta reputace těchhle z těch produktů možná jako byla třeba před 5-10 lety takhle, ale myslím, že se to hodně jako zlepšilo. Pak to furt psalo nějaký hlášky, které mě děsily podobně jako doktor. Jo. Opravdu se, myslíš si fakt, že si čistý, projeď radši kompletní kontrolu. Tam se pak objevilo, bude to trvat hodinu až dvě, můžeš si jako jít odpočnout. A pak bylo, nezdá se nám tenhle soubor, nechceš ho smazat. Já jsem říkal, to je jediný důležitý soubor v komputeru. A jako vlastně mě to uvedlo do takového neurotického stavu, pak takový ty různý červený signály, pozor, tenhle soubor je podezřelý, mám ho dát do karantény, on je to jako u doktora trošku, dáme ho do karantény, pak jak ho dostat z karantény, radši ho smáš a takový, tak to se zlepšilo, že to není na úkor toho výkonu? Není to na úkor toho výkonu a vlastně k tomu, co říkáte, já myslím, že ten trend je, že tyhle ty programy se jako hodně zlepšují v tom, aby se ty rozhodnutí dělali sami. Takže jako používají takový ty různý, teď se tomu říká moderně umělá inteligence, ale že vlastně místo toho, aby se vás ptali nebo nějakým způsobem jako konzultovali s váma, co s tím, tak oni si to můžou jako udělat sami, aniž by vás tím obtěžovali. No ale vy jsem koukal, se věnujete i vlastně rozšířeně, nejenom antivirový problematice, ale vůbec kyberkriminalitě, že jo? A teďko jsem koukal, že děláte program, že si můžu vyhledat, co všechno je o mě na onlineu. Ano. Jo. A jak to hledáte jako? No, tak vlastně z GDPR přišlo nějaká jako povinnost, že všichni, co schraňují o vás data, tak je nějakým způsobem musí je vám dát zase k dispozici. Když by si o ně řeknete, tak oni vám je musí dát, to málo kdo ví. Se to teď dozvěděl. Pak samozřejmě jsou jako typy zdrojů dat, které jako nejsou, nespadají pod GDPR, protože jsou prostě nelegální, takže je takzvaný ten dark web, neboli jako temný internet, web, no. A na kterým prostě sídlí různý takový ty kradený databáze a tak dál. A tenhle program vlastně umožní jednak prohledávat teda ten temný web, ale zároveň vlastně automatizuje ten proces té žádosti o zpřístupnění těch dat přes ty stovky těch různých jako brokerů. Vlastně v tom je docela velký biznis, takže ty brokeri s těma datama jako obchodujou a vy vlastně pod GDPR máte právo si o ně říct, abyste jim jako rozuměli, dokonce můžete i říct, že je mají smazat, což ten program jako umožňuje taky, takže je to docela, řekl bych, užitečný. Já jsem koukal, aby skutečně patříte mezi světovou špičku, taky pracujete s velkýma světovýma špičkovýma společnostma, že jo? Děláte pro ně tuhle oblast tý kyberkriminality nebo toho zabezpečení? No jasně, tak to je náš jako chleba s máslem, to děláme každý den. No ale vy jste byl u toho, když se uváděla ta společnost na londýnskou burzu? Ano. To musí být dobrodružství, ne? No tak ten proces je takový jako docela jako zdlouhavý. To trvá třeba 6 měsíců, než se ta firma připraví a nějakým způsobem všechny ty právní a daňový a finanční věci se dají dohromady. Ale potom samotný proces, tak to je taková spíš jako ceremonie. To asi už je to taková formalitka. Je to taková spíš jako prostě v 8 ráno se tam jako nastoupí a nějak jako se tam... No ale tak jste zvědaví, jak to dopadne, jaký bude kurz, ne? Nebo jaký bude zájem? Nebo... No ale tak to většinou nějakou dobu trvá, než se to jako sestabilizuje zase na tom. Že si to dostane do nějaký reál. Tak. A paní Katarino, vy taky využíváte nějak komputer vlastně té vaší práce nebo tak, jo? Určitě, využíváme, musíme psát lékařské zprávy a... No to všechny, jo. No myslím administrativu a tak dále, no ale tak, že neuděláte nějaký software trošku? Pro ten obor, ale on asi není potřeba, oni se na to dají použít tradiční software. Jsou různý. Že jo? No, v databáze software neděláme. No, databáze, no tak to vy neděláte. No. A prosím vás, on ten trh jsem si všiml, nejenom vy, jako samozřejmě přední a hvězdná společnost, ale celkově v tom máme docela úspěch i Slovensko, ne? V těch antivirových a kyberkriminálních softwarech, že jo? No, vlastně... Celý ten, řekněme, východní Evropa, i Rusko vlastně je docela úspěšný globálně a je to daný tím, že vlastně celý tenhle ten průmysl, jak my říkáme, jako vznikal právě koncem 80. začátkem 90. let, což byla doba, kdy právě ve východní Evropě vznikalo neuvěřitelné množství nových firm. Takže třeba v Čechách tady bylo v 90. možná 15 různých takovýchhle firm. Z toho vlastně většina zanikla nebo nějakým způsobem se sloučili, ale jako hrálo to časově vlastně k tomu takovým tomu boomu podnikání tady v té východní Evropě. No a taky my jsme nejdřív byli nucený umět krást, protože jsme neměli peníze na ten software,
Tak jsme svým způsobem byli znalci toho prostředí z té druhé strany trošku, ne? Já si pamatuju, když Office stál asi 25 tisíc. No i tak tohleto plus taková ta kreativita, takový ty jako ano, to snaha to nějak vlastně obejít, jako obejít, tak to všechno jsou jako takový užitečný vlastnosti. A že to tak je, že ta tvořivost toho, tak to zkusíme jinak. Jo. Že já si to vždycky říkám, že to je kus toho našeho úspěchu. Bohužel my to pak aplikujeme někde, kde se to tak úplně nehodí, ale jak ve sportu je to jediný úspěch, tak je řada oblastí. Myslím, že jo. I v tom softwaru, ne? Jo, já myslím, že jo. A paní Kataríno, tak vy, když jste dali teď takovejhle dar, tak vy to budete i sami kontrolovat, jak si to užití nebo to předáte nějakému výboru? Tak trošku to kontrolovat budeme, no. Ale určitě bych, nebo máme v plánu teď najít ředitele té nadace, který bude mít na starosti vlastně celodenně se o to všechno starat a různý ty projekty vymýšlet a dotvářet a my budeme vlastně pořád zakladatelé a členové správní rady.